Ne, tedy děkuji velmi za příspěch Daliboru Státníkovi a i předchozím dvěma řečníkům, Petru Rohevalovi a Otu Burešovi. A ještě napadlo, než zakrátko otevřu prostor pro otázky z publika, tak jsem chtěl nadhodit jenom takové téma, které se tady objevilo ve všech těch příspěvcích, což je možnost aktualizace téhle formy organizace dělníků v dělnických radách dnes. Chtěl se zaměřit na to, na čem může ztroskotávat a nějaké věci tady, jsou tady jako nabílení v našich zeměpisných končinách, jako deindustrializace a tak dále, kdy prostě ten prostor pro to, aby ty dělnické rady vznikly tak vlastně velmi spontánně, jako v minulosti, zkrátka vizí ty velké podniky a tak dále. A současný, pokud je chceme nazývat proletariáty, uznáme jako platnost toho termínu, současní proletáři, kteří jsou třeba subdodavatele, kteří chlebou řídí nějakou dodávku, jako subdodavatele těžko budou tvořit dělnickou branu a tak dále, tak to je jedna věc, kde případně ještě spatřujete ty objektivní překážky. A ta druhá část mý otázky by byla, jestli přece jenom nejde nějak abstrahovat z té formy dělnické organizace a přijít skutečně s nějakou jako abstrahovanou obecnou formou, která je přenesitelná i do dnešních radikálně změněných podmínek. Tak já bych odpověděl možná jako první, protože se tímito otázkou přemýšlím a vlastně si konfrontovám dnes a denně. Přemýšlím nad tím, já jsem tady jednoznačný limit, je prostě strach. Strašný strach lidí. Oni díky socialismu, i tady podle mého názoru, dal lidem chaty, samozřejmě, že se stalo, ale ta možnost tady byla, kdo to na západě samozřejmě nemá, vidět na chatu a auto, to prostě neexistuje, má buď jedno nebo druhý, já to auto tu chatu nemá. Pořád lidi něco ztratit, bojí se o zaměstnání, mladá generace, hypotéky, to je třetí nevolní svět, když říkají mladí přátelé. Všichni se prostě bojíme, opravdu se bojíme a ono, 150, podnik, který má se 150 lidí, v odborech je nás asi 15. A snažíme se téměř legálně a je to prostě strach. Opravdu prostě strach. O všechno, o existenci, ne o vězení, tak dále, o propuštění z práce. Já bych asi zůstal v té své domině idealistické, aniž o těch limitech spíš řekl, že ten koncept podle mě platný je, nebo šířitelný a realizovatelný tím, že se právě nevztahuje jenom na ty dělníky, jenom na ty továrny, jenom na ty striktně průmyslové podniky, ale už tehdy to přesahovalo. A samozřejmě některé proudy to prosazují spíš v těchto oblastech, ale ten koncept je přenesitelný a dneska vlastně přenášený. A tak to třeba žádali ten Landauer v tom nikoli profesním, ale tohle vlastně taky není nutně profesní směru, ale skrze místo bydliště. To znamená, ten koncept by se uplatňoval v rámci oblasti čtvrtí a skrze tu jistou hierarchii těch delegátů, kteří vybírají, kdy shromáždění třeba nějaké čtvrti vybírá své delegáty, kteří jsou ukolovaní, vypracování a zorganizování něčeho, tak v tomhle přetrvává, v tomhle dneska existuje třeba v rámci těch participativních ekonomů. Takže nutně se neomezuje na dělnické rady. Takže já bych se na to pokusil.
zareagovat. Já si myslím, pokud se týká těch důsledků té roztříštěnosti a té prekarizace práce a flexibility a těchto věcí, že skutečně je strašně dobrá odpověď na to, toho Robinsona. Říká, že to sice je, ale to je formální a ve skutečnosti to ještě tvrdší diktatura, než předtím, než to bylo. Ano, že ve skutečnosti těch centrech nadnárodní společnosti je to mnohem centralizovanější, tvrdší, diktátorštější režim, než tohle. No a co s tím? A já jenom naznačím z hlediska, řekněme, té odborářské práce, možná trošinku v návaznosti na Robinsona, i když třeba diskutuju trošinku s některými odborovými funkcionáři, on zdůraznil tu globalizaci odpor. To znamená, že odpor musí být globální. Tady strašně těžko odbory docházejí k tomu všude, že musí být, jako to může být velice z jedné strany volná organizace, ale prostě organizace silná na úrovni nadnárodní společnosti. Čili to je právě ten jeden problém toho globalizovaného odporu. Druhý problém je skutečně na základě toho tlaku proti, řekněme, v celé té sociální politice řešení té dluhové krize. A já jsem se to pokusil naznačit, jo, jsou to zkušenosti ofenzivní, v té Latinské Americe, v těch třech zemích, Venezuela a další, oni tam jednak, je to obtížné, protože ten venezuelský model je etatisticko, jako odbor, takový odborářský a sociální. Nicméně, jako je třeba vidět, co teda ty výbory těch komunit, které zřejmě řekly naprosto spontánně. Druhá oblast, jinak potom, když tak, kdyby byl zájem, tak o té Venezuele můžu ještě mluvit, hledat co s kamarádi levicový ekonomie, tam dokonce byli a jako vrátili se s řadou kritických připomínek. Druhá věc je i ten islám, a tady jako prostě, že se nepřekládá, jo. Že, protože jestli teda vezmeme ten stará revoluci, jako nechci to zveličovat, ale to je taky tím, že se o tom islám opravdu málo překládá. Ale oni prostě ten tradiční systém politických stran smetli. Oni vytvořili, dali možnost řadovým občanům z ulice, aby se velmi výrazně podělili na ústavě a myslím, že zestátili nějakou banku. Jako. A soudili bankéře neúspěšně a politiky. No ale tak jako v realitě, aspoň jako určitý krok v tom duchu, jo, kterým zase jako jsou tam problémy v tom Leninově státu a revoluci, jo, je to důležité, takže jaký orgány a takhle a prostě bohužel, pokud se týká toho Islandu, tak jako to funguje, jako mluvíme, jak jsme svobodná, informovaná společnost, ale těch informací je tak neuvěřitelně málo, údajně, myslím, že Merkelová si dupla a že si nepřeje, že teda udělá strašně průzí novinářům německým, protože by psali o Islandu, ale to já přesně nevím, jako to jsou prostě fámy, jo, ale takže to je druhá věc a samozřejmě třetí věc, je, jak to popisuje ta Švihlíková, že prostě ten tlak za Evropské unie a kole prostě vytvořil systém mnohem tvrdší, reakčnější, než je třeba Barack Obamová administrativa. Což je velký průser, protože tohle to nikdy nebylo. A zatím jsou proti to, jako jo, chce to program alternativní Evropské unie. Úplně ji rozbít zatím nelze, jo, ale ty alternativy, mohl bych citovat třeba mladýho ekonoma Blaha, který je má velký podíl na slovenské diplomacii vůči Evropské unii. A on říkal, to je neoliberální projekt jednoznačně Evropská unie. Ale my potřebujeme postavit určitě tu alternativu až po ten rozměr, jakože že jednou za čas v těch pár zemích jižních ta společná stávka generální, řekněme, já nevím, jestli to zaregistrovali, bylo to někdy na jaře nebo nějak takhle, jo, 2-3 dny, ale
Jo, je třeba za tímhle tím jít a všude jako tyhle ty solidární akce jsou některé celosvětové, to prostě budovat, ale tak, aby to zaměřilo prostě na, to, na ty centra té celosvětové moci, no. Asi tolik. Dobrá, tady už jsme sdělili nějaké věci, mimo které by případně vedli do diskuse, takže prosím, jestli máte někdo otázky, co prosím, dejte. Co se chtěl zeptat, to tady zazněla, protože jako k tomu radovýmu hnutí ta polská solidarita, což vlastně zpočátku bylo hnutí vlastně dělnických rad, to se byl umělý vyrost. Ale zazněla tady Itálie 60. a 70. let, to mělo ohromný vliv. V té Francii poměrně menší, to trvalo poměrně krátkou dobu, ale v té Itálii to trvalo od nějakého roku, dejme tomu 62, s nějakou tříletou odmlkou až do roku 79 nebo 80. A tam byl na té Itálii právě vidět ten přelom mezi tou fordistickou klasickou národní ekonomikou k tomu rozvoji té globalizace. Prostě od toho roku, dejme tomu 71 pomalu, kdy byl zrušený zlatý standard, pak začala dobrá krize, se ten kapitál uvolnil a začaly ty globalizační procesy. A právě na tomhle hnutí v té Itálii vidět, jak se ten původní koncept radovej, který tam byl prosazovaný poměrně v té čisté podobě, jako inspirace z toho Sovětského svazu a z Německa. V podstatě i s velmi podobnýma proudama, jako třeba v tom Bavorsku. V podstatě byly velmi jako i podobný politický proudy. Se začal rozvolňovat a organizovat se trošku na jiných základech. Na jiných základech potom, jako co se přikročil k tomu postfordismu a k té nelokalizaci výroby a tomu globálnímu trhu. Takže tam byly tlaky jako spíš v té sociální oblasti a více jako, víc než jako jak kapitál na stát. Protože tam počítalo na jednou jako chybět ty páky, protože to byl kapitál. A jelikož on se centralizoval a má vlastně svoje instituce, jako je Evropská centrální banka, teď se tomu říká trojka, že Evropská centrální banka, Mezinárodní měnový fond a Evropská komise. V podstatě to už začalo vznikat někdy jako tohle v těch 70. letech. No. Tu testu, jestli jste k tomu něco měli. Určitě bych, pokud máte nějaké materiály k tomu italskému vývoji, tak bych hodně stál samozřejmě. Případně by se to mělo zařadit tady, ten italský vývoj je jako velice vyspělý. Já mám vlastně jedinou věc, že teda ten Robinson, o kterým jsem mluvil, z části reflektuje, jak se jmenuje, ten Adam Smith v tom takinku, ten autor. Aniči. Jo, to je velice významný hospodářský historik, ale aktivista v těch hnutích. Já vím jenom, že teda v těch 60. letech jsem byl na tom studentském hnutí, že tam prosazoval Gramsciho, ale je to dneska nevýznamný hospodářský historik, včetně Číny. A prostě nějakým způsobem jsou tam ty problémy reflektovány a určitě vím taky, že samozřejmě někdy docházelo, možná nejvíc v té Itálii, na ty úrovni třeba toho Fiatu nebo nějakých těch nadnárodních společností, že tam toho bylo možná nejvíc těch akcí, jo, které se snažili teda jako to pojmout z toho širšího hlediska, ale nestíhám to příliš popravdě řečeno analyzovat a registrovat, takže jenom znova můžu říct, že by bylo jako žádoucí, kdybyste to třeba pokud mu udělal. A samozřejmě potom přece jenom z toho trošinku odborářsko-politického hlediska my potřebujeme udělat jako tu porážku
zatím to tam nebylo. Prostě, jo, ono to asi nejsou jenom ti horníci za ty Černové, nejsou to ti letoví dispečeři za Regana. Prostě chce to kompletně i ten odpor a to, ten neúspěch udělat a dále. Jak teda ty problémy, ten přelom těch 80. let, jo, k tomu 89. v západní Evropě, tam jako se strašně málo možná dělala analýza těch koncepcí, které možná byly nereálně, ale to se neví. A to je ekosocialismus. Já mám teda práci Tiademovu o prostě společenské formaci a jak teda tahle ta koncepce u těch levicových zelených německých, kteří byli šíleně levicový v určitě době. A je to pěkný příklad, jak se to integrovalo potom do systému, jo? Ale to neznamená jako tu alternativu, kterou krátce se pokoušeli nějak představovat, že tím mezinárodně tlakují tady na lidská práva. A to jsou ta, byla poměrně velmi silná mírová hnutí, byť jako poměrně, ale bylo to, jo, konec konců i to k tomu, k té destrukci toho reálného socialismu, to jako ty vazby, jak bylo potom tady, hlavně ve východní Německu mírové hnutí, to byly trošku jiné věci, než ten klasický Rissen, já potom řeknu ještě jeden objev historicky vůbec vůči českému klasickému Rissenu. A třetí byli potom eurokomunisté. No to spěl, a to ne, jako ten, tam byly země proudy, které nebyly úplně nakonec v té Itálii, to možná znáte, že ta strana se oddělila částečně, jo, a to ne, tam byly proudy, které prostě nebyly sociálně demokraticky, nechtěli stoupit, jako jít touhletou cestou, no a to by se mělo vědět. No poslední věc, vlastně, když jsme se bavili tady o těch 80. letech, proč, jako, jak, jo, tady ti mladí se teda pokusili jenom připomenout, jako to je tady známý pochod 89. jako těch dělníků z ČKD, ano, proč se teda tady nevzniklo jakési autentiční dělnické oddělení, těch analýz je jako hrozně málo. Ale já bych upozornil na jednu poměrně velmi tvrdou analýzu Vicentů, je to Bichle, je to vlastně snad první v tomhletom rozsahu udělaná analýza historická vývoje po roce 69 a on ukazuje, že od Charty, ta Otáhalová analýza, že vlastně od 73. když tak nějak skončil ten první odpor, jako ještě potom 69. to značný kdo neplatí toho Tesařovi, plně to neplatí těla opět Hardovi, tady bylo všem pravicu odpovědu, jo, ale prostě stála na tom a uznávala, že nemá co lidem vlastně nabídnout. Že nemá co lidem nabídnout, že je izolovaná prostě a že není schopná a tak a že jedině přes zahraničí, jo, a tím, to je samozřejmě mnohem důkladně v té analýze, každý by to měl číst, kdo se toho otáhala, jako zvláště tohle období. No a je to věc, která nicméně jako poslední, já jsem v Ostravě měl kamaráda Slazáka v 70. letech, a mi říkal, no přijel za mnou nějaký důstojník STB, a on říkal, ještě se v Ostravě stávkuje. Ale to bude obtížné jako zjistit, kde, jako, protože pokud se stávalo, pokud je to pravdivý, tak to každý chtěl za to spíš. Mně se mluvá, tím se to trošku stavilo do otázky, respektive. Jo, já se omlouvám. Pořádku, jestli ještě z vás chcete reagovat na ten komentář, se týkal proměny organizace pracujících dělnických rada o tom neoliberálním zlomu. Takým se výchrty, ale jestli ještě někdo něco máte, pakliže ne. No, pakliže jsem zmiňoval právě ty způsoby organizace místní a samozřejmě ty důsledky to má pak zase spíš místní, než nějaké státní nebo globální, jako jsou třeba ty participativní rozpočty, tak to je asi právě tenhle ústupek daný směřovaný tam, kam lze dosáhnout. V té chvíli, kdy už na ten globalizovaný kapitál dosáhnout nelze, tak se snaží, tak to největší, co probíhá, jsou asi tyhle pokusy v rámci těch místních a klidně provinčních samospráv nějaké demokratizovat. No. Ale ten nástroj, jak se dostat k nějaké regulaci a demokratizaci kapitálu, to je jeho globální podobě už vlastně není.
bojiště. Potom je ještě jeden podtaz, vy jste se nezmiňoval moc o té, vy jste se zmiňoval spíš o té revoluční straně v tom Německu, ale moc jste nezmiňoval tu reakční. A jsem se chtěl zeptat jenom na ty reakční proudy, jak tam působil. Třeba v té Itálii nakonec to hnutí skončilo s tím, že tam bylo snad několik desítek tisíc lidí skončilo jako na x prostě let vězení. Byla tam emigrace ve řádu 10 tisíců, potom v roce 77-78. Jenom jako, že a v tom Německu to muselo být ještě jako drsnější, že tam jako ty Freikorps zasahovali dost brutálním způsobem, tak jenom jestli byste mohl tu reakci trošku popsat. Tak třeba v tom samotném Mnichově došlo po té intervenci, kterou vlastně prováděla ta německá armáda, podřízená tomu veliteli Grenerovi, v dohodě prostě se s vedením sociální demokracie spolu s Freikorpsem asi k více k týdennímu masakrování lidí v tom Mnichově o počtu několika tisíc obětí. A samozřejmě vedle toho vznikaly tribunály a soudili se ti lidi že jo, dojel na to ten Landauer, další byli jenom odsouzení a o amnestii v těch 20. letech vlastně propuštění všichni před vypršením trestu, jako to třeba ten Mízám, ale v zásadě si myslím, že jak jsem zmiňoval třeba ten Braunschweig, tak k těm procesům tam ani příliš nedocházelo, protože samotná ta sociální demokracie nebyla jednotná. A i když nakonec zvítězilo to, řekněme, pravicový křídlo a ta jeho kontrarevoluční část, tak pořád v rámci sociální demokracie byli i jednotlivci, kteří se podíleli na těch vládách, takže jako jednoznačný vyrozeně nebylo. A co se týče těch dalších proudů, tak určitě to byly ty katolické strany, ať už to bylo Centrum nebo Bavorská lidová strana, ale myslím si, že ty se na nějakých represích nepodílel, ale teď jako si rozhodně nejsem jistý, ale že vlastně to byl konflikt mezi tou vládnoucí mocí, kterou představovala sociální demokracie a samozřejmě těmi náladami ve vojsku, které byly všelijaký včetně toho momentu, že už tehdy to bylo motivovaný a pak se to ještě víc prohloubilo tím antisemitismem, protože jak Landauer, Eisner, no a spousta dalších byli vlastně židovského původu, což byl velký argument a ostatně i ta smrt toho Eisnera byla do značných lidí motivovaná, nejenže byl viděný jako bolševik tou ultrapravicí a tím atentátníkem, který mimochodem pak byl oslavovaný, ten Artur von Belli, jak se jmenoval, oslavovaný v rámci Třetí říše, sám teda pak vlastně se politicky už nějak angažoval, ať už ve 20. nebo 30. letech, umírá někým vlastně na konci války, ale určitě tam hrál proudy roli, právě ten proud toho antisemitismu, včetně, ale tehdy ještě marginálních těch fašistických skupin, tou skupinkou Thule, z které se vyvinula pak NSDAP, ne DSAP, pak NSDAP, jenž právě tenhle atentátník byl tehdy nějak snad členem. Ale že by vyloženě docházelo k nějakým represím ze strany pravice, to tam myslím nebylo. To se týkalo vyloženě těch neorganizovaných skupin, relativně neorganizovaných toho Freikorpsu a určitý rozhodnutí sociální demokracie jako vládnoucí strany. V té Itálii to bylo v podstatě komunistické spojení komunistické strany Itálie a křesťanských demokratů s tím, že v té samé politice potom pokračovala socialistická strana Itálie během 80. let. V podstatě i Berlusconi, který
tam nebyly žádný amnesty a spousta lidí ještě odsouzená v těch 70. letech se dělí. V tom Mnichově, v tom Bavorsku se to ani nevyostřilo, jako v tom Berlíně, kde vyloženě se šlo tvrdě proti těm Spartakovcům a tam je určitě situace velmi horší. Já si myslím, že to je krásně vidět v tom filmu s tím Silvím komisařem, že tam přijede ta komisařka z toho Berlína, ví co myslí, a tam jako, říká, prosím tě, u nás na Bavorsku se mu tak nebere. Nic jako u vás na Berlíně. A to je možná zase ten bavorský, jestli to zlepšovat, ale na závěr. A ten pruský svět, který jste se zmínil, ta přesnost, přísnost a tak dále, nějaká ta pruská, že jo. Friedrichiánská prostě škola a přeci jenom trošku to uvolnění toho bavorské se to je. Možná se to, můžeme si tohleto jako doměřit, ty věci nějak fungujou, že jo. Já mám si nějakýho, nějakých mentalit, jako bude teda moderní, nebo postmoderní. No, já bych ještě snad jenom strašně krátce k tý... Tady je třeba si uvědomit, že tady prostě ta část, malá část, ale jako v podstatě vládnoucí SPD německé, skutečně se teda uzavřela tu dohodu s armádou a vlastně pravicovými stranami na potlačení, že tedy do toho byl zapojen ten Freikorps. A samozřejmě z těch represí a z toho Freikorpsu se samozřejmě ty pravicové síly rekrutovaly, byly pravicové strany, je otázka, tedy jak se podělili. Myslím si, že u těch vrahů Luxemburku a Lipunek, takže tam byl potom přechod do NSDAP. Nejsem si jistý. Ale na druhé straně i se zřetelem na tohle, ten přístup potom německých komunistů a i těch nezávislých byl někdy možná už v 21., že se psal dopis, tam šlo prostě současně o ty sociální věci zhoršování. A tehdy nabídla, a v těch analýzách Hájkovým, protože Hájkem komunitárny, je to jako zdůrazněno, prostě nabídli opravdu společný postup prostě proti tomu zhoršení, jako potom v 23., jako to ještě uvidíme, jo, ale od toho 21. opravdu od SPD všem, a tam se píše v té analýze jako toho historika, že se dopracovali maximální střízlivosti, že by šlo o lidi, kteří stáli nebo téměř byli blízko tomu zavraždění toho Lipnetra Luxemburku, tak v té realitě toho kapitalismu podobně jako dneska, jako já bych řekl, jak je ten tlak té trojky a to zhoršování v tom Řecku a samozřejmě i u nás, že je třeba kdo je ochoten proti tomu aspoň bojovat, aniž by byl nějaký jako radikální levičák, takže je třeba se spojit. Jo, takže to tam jako prošlo taky, a to asi nedošlo k tomu 32. k tomuhle. Jsem nechtěl pověsem, že čas nás tlačí, jestli by měl někdo otázku, která by byla poslední otázkou. Dobrá, jestli to tak není a nikdo opravdu nemá otázku, tak já vám velmi děkuji za přítomnost zde a všem řečníkům. Za účast. Děkuji.